Očkovací centrum Bohema v prostorách bývalé stejnojmenné restaurace v Janáčkově divadle v Brně zahájilo ve čtvrtek 22. července svůj provoz. Společnost Podané ruce je tak první nestátní organizací, která otevřela walk-in očkovací centrum. Vybudovala ho ve spolupráci se statutárním městem Brnem a diecézní Charitou Brno za podpory Jihomoravského kraje, který dodá vakcíny. Do očkovacího centra Bohema se můžete přijít očkovat bez předchozí registrace. Centrum je otevřené v odpoledních a večerních hodinách. Dorazit tak můžete i po práci. Celé je to organizováno tak, aby tady bylo minimum prostě zdržování, aby tady opravdu jako vteřinově lidi se zaregistrovali a šli dál k očkování, aby si mohli vybrat vlastní termíny, můžou si vybrat i vakcíny mezi Pfizerem a Johnsonem zatím, tak si myslím, že to může zvýšit tu pohodlnost, tu přátelskost pro ty lidi. Je to určitě plus, my jsme se dostali nyní do fáze, že máme dostatek vakcín, ale zájem o očkování klesá, to znamená, že to přesně vychází ze strategie Jihomoravského kraje, kterou jsme schvalovali v únoru na radě, s tím, že se dostáváme v tuto chvíli do čtvrtého pilíře, to znamená, že přímo právě dochází k otevření tohoto centra a výjezdu mobilních traků. Já si určitě od toho slibuji to, že díky dobré, nebo řekněme velmi vstřícné otevírací době tohoto centra, zároveň možnosti výběru ze dvou vakcín, jak dvoudávkového Pfizeru, tak jednodávkového Johnsona. Můžou lidé bez registrace k této vakcíně lépe přistupovat než prostřednictvím registrace, takže doufám, že se ten zájem o očkování zvedne. Dodává radní Jihomoravského kraje pověřen zabezpečováním samosprávných úkolů v oblasti zdravotnictví, který zároveň byl jedním z prvních lidí, kteří se zde nechali očkovat. Moje zkušenost je teď 10 minut nebo 15 minut stará. Já jsem si sám COVID prodělal na jaře, takže a nebyl úplně jednoduchý, takže vím, jaké problémy můžou nastat pro ty, kteří budou mít s COVIDem problém, protože přes některé to projde, řekněme, v uvozovkách bezpříznakově, ale někteří ty průběhy mají opravdu strašný. To jsme mohli vidět i na jednotkách intenzivní péče v nemocnicích. Nyní vlastně nemocnice utlumují provoz očkovacích center tak, aby se mohli vracet k péči, která se dlouhodobě odkládala, tak proto právě tady tohle centrum a mobilní traky můžou substituovat tyto centra. Celorepublikové počty očkovaných zatím nejsou podle představ. Ten zájem jsem opravdu čekal větší, takže doufám, že já aspoň malým příkladem pro mladé lidi můžu být a doufám, že ten zájem se zvedne. Jak řekněme z těch dvou rovin motivace, z té jedné, kdy se chceme chránit sebe, ale i samozřejmě své blízké, no a ta druhá motivace je zase, že nebudou chtít lidi absolvovat od září všechny možné testy, které si budou platit, které takhle nařídila vláda, takže možná i tady tahle motivace povede k zvýšení očkování. Tak my věříme tomu, že ještě za pomocí i nějaké vlastní další kampaně, že zvedneme ten zájem ještě jednou, zvýší se nakonec proočkovanost. Samozřejmě primárně těch lidí 80+, kde je stále nedostatečná, a i těch lidí okolo, kteří jsou nějakým způsobem kolem těch zranitelných skupin, protože potřebujeme, aby se to zvýšilo třeba k 80%, zatím to spíš vypadá na nějakých 55% lidí, kteří se naočkují v České republice, a myslím si, že přes těch 70, blížících se 80 je už potom to číslo dostatečné, zatím dostatečné není. No. Pokud jste stále na pochybách, zda se nechat očkovat či ne, tak odborníci doporučují si napsat všechna pro a proti a podle toho se rozhodnout. Z očkovacího centra Bohema v Brně Honza Sadílek, televize Spolu.